Kordus sledoval své tvrdé ohambí, které bylo schované pod kalotry. Když v tom přišel Agrelus, jenž si všiml té obří boule. Páni, to je ale tvrdá klobása. Tak, ty ses absolutně posral, pít. Aby vlhké a rudé se zdály. Ty vole! Já snad vyplatím moderátory příští měsíc. Tvůj pán čeká. Dělám si prdel. Vysaj mě. Teda chci říct, jako možná. Po těchto slovech si stáhl své kalhoty, aby vytasil své dlouhé kopí. Kámo, tak tohle je trošičku moc. Agrelovi zářily oči, jako oči dítěte při Vánocích. Pojď, potěž svého tatínka. Agrelus se přiblížil a vzal do obou rukou chloubu svého mistra. Čem však Joker toho neposlal zase tolik, ne? Nebo jo? To mě udusí. Já jsem ještě nekoukal na součet, já nevidím na top donu. V malých očičkách se objevily slzečky.